animalismus. 7 přikázání. Přikázání první. Každý, kdo chodí po dvou nohách, je nepřítel. Přikázání druhé. Každý, kdo chodí po 4 nohách nebo má křídla, je přítel. Přikázání třetí. Žádné zvíře nebude chodit oblečené. Přikázání čtvrté. Žádné zvíře nebude spát v posteli. Přikázání páté. Žádné zvíře nebude pít alkohol. Přikázání šesté. Žádné zvíře nezabije jiné zvíře. A přikázání sedmé. Všechna zvířata jsou si rovna. Odteď se veškeré otázky spojené s prací na farmě budou řešit ve zvláštním výboru prasat, jemuž bude předsedat on. Zasedání budou uzavřená a rozhodnutí pak sdělována ostatním zvířatům. Zvířata se nadále budou v neděli dopoledne scházet, aby vzdala čest vlajce, zaspívala zvířata Anglie a převzala rozkazy na další týden. Diskutovat se však již nebude. Soudruzi, jsem přesvědčen, že každé zvíře si jistě uvědomuje, jak velkou oběť na sebe vzal soudruh Napoleon, když přijal povinnost vést ostatní. Nikdo si neuvědomuje lépe než soudruh Napoleon, že všechna zvířata jsou si rovna. Byl by šťasten, kdyby vás mohl nechat rozhodovat samotné, ale vy byste se někdy mohli rozhodnout špatně. Soudruzi, a kam bychom se pak dostali? Jedno nedělní dopoledne, když se zvířata shromáždila, aby vyslechla příkazy, oznámil Napoleon, že se rozhodl pro novou hospodářskou politiku. Od nynějška bude farma zvířat obchodovat se sousedními farmami. V současné době proto dojednává prodej fůry sena a části letošní úrody ječmene a později, bude-li nutné získat další peníze, domluví se prodej vajec, pro které je ve Wellingtonu vždy odbyt. A zvířata opět zažívala zvláštní tíseň. Nikdy se nebude jednat s lidmi, nikdy se nebude obchodovat, nikdy se nebudou používat peníze. Což pak to nebylo v nejstarších rezolucích přijatých na první triumfální schůzi. Všechna zvířata se na přijetí takových usnesení pamatovala, nebo si aspoň myslela, že si pamatují. 4 podsvinčata, která protestovala, když Napoleon zakázal schůze, se nesměle ozvala, okamžitě však byla umlčena rezolutním vrčením psů. Pištík pak obcházel farmu a zvířata uklidňoval. Ubezpečoval je, že rezoluce proti obchodování a požívání peněz nejenže nebyla nikdy přijata, ale nebyla ani předložena ke schválení. Je to úplný výmysl, jehož vznik má počátek nepochybně ve lžích. Asi v té době se prasata náhle přestěhovala do Jonesova domu a začala tam bydlet. A zvířatům se opět zdálo, že si vzpomínají na nějakou rezoluci, již kdysi přijala. A opět je musel pištík přemlouvat a vysvětlovat, že tomu tak není. Jak řekl, bylo naprosto nezbytné, aby prasata, která jsou mozkem farmy, měla k dispozici místo, v němž bude klid potřebný pro práci. Důstojnosti vůdce, v poslední době, když mluvil o Napoleonovi, titulovalo ho vůdce, přísluší bydlet v domě a nikoli v obyčejném chlívku. Některá zvířata byla přesto zneklidněna, když slyšela, že prasata nejenže žerou v kuchyni a používají obývací místnosti pro odpočinek, ale také spí v postelích. Pina, která byla přesvědčena, že si určitě pamatuje na pravidlo týkající se postelí, se odebrala za stodolu a snažila se vyluštit 7 přikázání, která tam byla zapsána. Došla pro Majku. Majko, řekla, přečti mi 4. přikázání. Neříká se tam něco o tom, že se nesmí spát v postelích?
S určitými potížemi se Majce podařilo nápis přečíst. Žádné zvíře nebude spát v posteli. Sprostě radli, řekla konečně. To je podivné, pomyslela si Lupina, že si nevzpomínám na prostěradla ve čtvrtém přikázání. Když to ale je jasně napsáno na zdi, bude to tak. A o spaní prasat v domě už se nemluvilo. A když bylo o několik dní později oznámeno, že od nynějška budou prasata ráno vstávat o hodinu později než ostatní zvířata, nikdo si ani nepostěžoval. V předvečer nařídil Napoleon všem zvířatům, aby se schromáždila ve dvoře. Když tam nastoupila, vyšel z domu Napoleon, dekorovaný oběma svými řády, neboť nedávno si udělil řády zvíře hrdina první třídy a zvíře hrdina druhé třídy, provázen 9 obrovskými psy, kteří hrozivě vrčeli, až zvířatům stydla krev v žilách. Zvířata znehybněla na svých místech, jako by tušila, že teď se stane něco strašného. Napoleon stál a přísně přehlížel shromáždění. Pak vydal vysoké zakviknutí. Psi se okamžitě vrhli vpřed, chytili 4 prasata za uši a vlekli je kvičící bolestí a hrůzou k Napoleonovým nohám. Uši prasat krvácely a psi, jakmile ucítili krev, na chvíli jako by ztratili rozum. 4 zatčená prasata čekala, třásla se strachem vinu vepsanou ve tvářích. Byla to právě ta pocvinčata, která protestovala, když Napoleon zakazoval nedělní shromáždění. Psi jim okamžitě prokousli hrdla. Když bylo po všem, zbývající zvířata mimo prasata a psi se odplížila pryč. Byla otřesena a zničena, až do dnešního dne nezabilo ani jedno zvíře druhé, dokonce ani jediná krysa nebyla zabita. Po několika dnech, kdy zděšení z poprav trochu opadlo, si některá zvířata vzpomněla, či myslela si, že si vzpomínají, že v 6. přikázání se praví, žádné zvíře nezabije jiné zvíře. A i když se nikdo ani neodvážil zmínit se o tom nahlas v doslechu vepřů a psů, všichni měli pocit, že popravy, kterých byla zvířata svědky, se s přikázáním neslučují. Došla si pro Majku. Majka jí tedy ono přikázání přečetla. Znělo, žádné zvíře nezabije jiné zvíře bez důvodu. Nějak se stalo, že poslední 2 slova se z paměti zvířat vytratila. Alespoň se nyní přesvědčila, že přikázání porušeno nebylo, neboť zde existoval naprosto jasný důvod pro popravu zrádců. O několik dní později našla prasata ve sklepě bednu whisky. Když se do domu nastěhovala, zřejmě ji nějak přehlédla. Jedné noci, asi ve 12 hodin, bylo ze dvora slyšet silný rachot. Zvířata vyběhla ze stájí, byla měsíčná noc. U paty konce stěny velké stodoly, v místech, kde byla napsána přikázání, ležel zlomený žebřík. Vedle něj, neschopný pohybu, se válel pištík a poblíž se našla lucerna, štětec a převržená plechovka bílé barvy. Psi okamžitě utvořili kolem pištíka kruh a jakmile byl schopen chůze, eskortovali ho do domu. Žádné zvíře nemělo ani potuchy, co to mělo znamenat. Ale o pár dní později si Majka, když četla 7 přikázání, povšimla, že mezi nimi je jedno další, které si zvířata zapamatovala špatně. Vždy si mysleli, že 5. přikázání zní, žádné zvíře nesmí pít alkohol, ale byla tam ještě další 2 slova, na které se zapomnělo. Žádné zvíře nesmí pít alkohol přes míru.
V té době se také zavedlo nařízení, že potká-li se na cestě prase s jiným zvířetem, musí toto zvíře ustoupit z cesty. Prasata si žila celkem blahobytně, alespoň soudě podle toho, jak přibývala na váze. Jednoho odpoledne koncem února se od malého pivovaru za kuchyní táhla teplá, bohatá a příjemná vůně, jakou zvířata nikdy předtím necítila. Někdo řekl, že takhle voní ječmen, když se vaří. Zvířata hladově čichala vůni, vaří se snad kaše k večeři. Ale žádná kaše nebyla. A příští neděli bylo oznámeno, že od nynějška bude veškerý ječmen k dispozici prasatům. A brzy se proslechlo, že prasata nyní dostávají příděl 0,5 litru piva denně. V dubnu byla farma zvířat vyhlášena republikou a bylo třeba zvolit prezidenta. Byl jediný kandidát, Napoleon, a ten byl také jednomyslně zvolen. Zdálo se, že i když se statek vzmáhá, zvířata zůstávají stále stejně chudá, pochopitelně s výjimkou prasat a psů. Asi to bylo také tím, že na farmě zvířat bylo tolik prasat a tolik psů. Prasata musí denně trávit dlouhé hodiny nad záhadnými záležitostmi, jimž se říkalo spisy, zprávy, zápisy a memoranda. Byly to velké listy papíru, hustě popsané. Jakmile byly takto popsané, okamžitě se spalovaly v peci. Tato činnost byla pro blaho farmy na nejvýš důležitá, jak říkal Pištík. Prasata ani psi však svou prací neprodukovali žádné potraviny. A přitom jich bylo tolik a byly vždy při chuti. Život ostatních zvířat byl, alespoň co pamatovala, stále stejný. Měla hlad, spala na slámě, pila z jímky, dřela na polích. Jednoho příjemného večera, právě když se ovce vrátily, zaslechla zvířata, která přicházela z práce a blížila se k budovám ze dvora vyděšené koňské ržání. Zvířata se v rozpacích zastavila. Ržání patřilo lupině. Ozývalo se znovu a znovu. Zvířata se proto rozběhla a utíkala do dvora. A tam uviděla to, co lupina. Bylo to prase kráčející na zadních nohách. A o malou chvíli později vyšla ze dveří domu dlouhá řada vepřů na zadních nohách. Některým to šlo lépe, některým hůře. Jeden či dva by asi potřebovali hůl jako oporu. Všichni ale přešli dvůr úspěšně. Mám už slabý zrak, řekla lupina. Je tam o něch 7 přikázání jako dříve, Benjamine. A Benjamin poprvé porušil svoji zásadu, když jí přečetl, co je na zdi napsáno. Nebylo tam nic mimo jediného přikázání. To znělo: všechna zvířata jsou si rovna, ale některá jsou si rovnější. A tak potom už nebylo zvířatům divné, že druhý den prasata, která dohlížela na práci na farmě, měla všechna v paznechtech bič. Jako všechny Napoleonovy projevy byl i tento krátký a mířil k jádru věci. Tato farma, kterou má čest mít pod kontrolou, dodal, je družstevním podnikem. Listiny pozemků a nemovitostí, jež jsou v jeho držení, jsou společným vlastnictvím všech prasat. Název farma zvířat byl zrušen. Od nynějška se farma bude jmenovat Panská farma. Naplňte si sklenice po okraj, pánové. Zde je můj přípitek. Ať vzkvétá Panská farma. Co se to měnilo v tvářích prasat? Co se to ale na nich změnilo a rozplývalo? Zvenčí pohlížela zvířata z prasete na člověka a z člověka na prase, a opět zprasat na člověka. Ale nebylo už možné rozlišit, která tvář patří člověku a která praseti.